pak to máme, kde pak to máme. Chci se zeptat, jaký máte zkušenosti s firmou Hádlík, pane? Jenom tu nejlepší. Jenom tu nejlepší a firmu znáte jak dlouho? Jste, 8 let, ale už. 8 let znáte firmu. To musíte paní si pozvat. Paní nám řekla. Investor. Takže jste spokojen s firmou? Náramně. Přátelé, proč jsme dneska všichni tady? Teda proč jsem tady já to vím, ale proč jste tady vy? Vlastně my všichni tady dneska budeme slavit 15. narozeniny. Někteří už je měli, někteří na ně čekají, že jo? Ovšem firma Hádlík, ta je slaví teď. Tak přátelé, tahle firma, podle toho, že jsou to 15. narozeniny, samozřejmě vznikla v roce 1996. Je to stavební firma. Pokud se o téhle firmě budete chtít dozvědět opravdu podrobnosti, tak internet má dneska skoro úplně každý, tak můžete zabrousit na stránky www.hadlik.cz. Tahle doména je opravdu jednoduchá, dobře se pamatuje. No a jenom tak ve zkratce. Vlastně my jsme tady dneska všichni díky firmě Hádlík, protože ta tuhletu akci financuje a tím vlastně oslavuje ty své 15. narozeniny. Jste připraveni zasoutěžit si? Jo? Tak, přátelé, věděli jste o tom, že jedna hodně známá česká pohádka se natáčela tady v kryptě Třebíčské baziliky? Víte to? A jak se ta pohádka jmenovala? Kdo mi to prozradí? Co to bylo? Co pak tam v bazilice je nějaký mlejn nebo co? Princezna Zemlejna. Je tam nějaký vodní mlejn nebo není, že ne? Víte to někdo? Jaká princezna? Kdo to řekl, to Pyšná? Tamhle ta slečna. Je to tak? Bylo to... Natáčela se tady část Pyšné princezny. Slečno, pojďte sem. Já si tady musím zase hrát na parašutistu, jo? Tak, já vám předám cenu. Gratuluji. Vám ne, paní, vy jste byla až druhá. To je ta slečna. Kde je ta slečna, která to řekla? Tady. Gratuluji, užijte si cenu. Fakt to, odkud to... Vy jste to typla, slečno, nebo jste to věděla? Věděla, jo? Gratulace, já ne? Yes! Takže dobrý den, krásné odpoledne. Já bych vás jménem firmy Hádlík přivítat na dnešní oslavě 15. let. Opravdu 15 let jsou léta krásná, ale byly to taky léta tvrdý, dřiny a chtěl bych poděkovat touto cestou všem našim zákazníkům stálým, ale i zaměstnancům, kamarádům a tak dále, co se týká dodavatelských firem. Rok vám určitě něco říká, takže skupina Katapult je skupina, taky už má něco za sebou
A já bych vám jen chtěl popřát příjemnou zábavu, počasí se jakž tak vydařilo, takže příjemnou zábavu a potom skupina Katapult. Děkuji za účast. Se bude stát rok 2006, až se přestěhujeme do obrovských měst, až dálniční země kouli přijde, až budem pišní na všechno, co projde, bude možná moci více stát, děti mají si kde hrát. Kde hrát.